Dobrý den, dámy a pánové, hlásí se Hrabě X s dalším komentářem ke hře Rome 2 Total War. Ale tentokrát to nebude multiplayerová bitva, ale bude to test. Test nového patche. Číslo 15, ano, tato hra už má za sebou rok a hra se skoro od začátku, co byla vydaná, se skoro celá změnila. A s novým patchem, který je zatím v beta testu, který je ohromný. Ten patch má 1,2 giga, to má leckdy jako celá jedna hra. Tak tady ten patch má mnohé měnit a teprve se testuje, ale brzo to bude budoucnost. Tak se teďka pojďte podívat, jaká ta budoucnost je. Jedna z věcí, která je nová, je ta, že lidi nebo vojáci, kteří mají vrhací kopí, byť to jsou třeba tyhle ty Římani, kteří mají mít jak to uděláme tady, moment. Já budu hrát za Římana, protože nechci, aby tenhle ten generál do toho zasahoval. Vezmu si Evokaty kohort, což je jednotka za 880, anebo spíš si vezmu tady tu tady ty pretoriány, což je luxusní jednotka, vlastně Cezarova osobní stráž, dalo by se říct. A budeme bojovat proti Spartě. A ta bude mít tyhle ty královský Spartany. Ty jednotky stojí přibližně stejně. A v novém patchi by měli hoplití mít mnohem lepší boj proti mečům, než měli v minulých patchích, kdy vlastně hoplití byli dobří spíš proti slabé pěchotě nebo proti jízdě. Pretoriáni, útok 65, žádný bonus proti pěchotě, což teda dřív všechny jednotky, které byly s mečem, měly. Dneska už to tak, nebo v tady tom patchi už to tak nebude. Skoro žádná jednotka nemá bonus proti pěchotě. A jak většina jednotek dostala větší brnění, větší zdraví a obecně morálka funguje lépe. Jednotky ne tak snadno utečou, takže boj trvá dlouho. A tady ta jednotka má větší brnění, má větší obranu, má větší a tak dál. No uvidíme, tak zkusíme tam malou mini bitvu a uvidíme, co to udělá. Další změny mají být především v kampani, která se má celku podstatně změnit, má docházet k nějaké občanské válce a mají mnohem větší roli hrát manželky vašich vazalů a tak dál. A různá tady ta politika, což mě nebaví, já hraju hlavně tyhle ty bitvy. Já jsem kampaň ještě za Řím v této hře nehrál. A koukám, že hraju za Spartany, já jsem to nějak špatně mě odhadl, takže nejspíš bude v tom zapojená i tady ta jízda, ale třeba ne. Takže dáme Spartany do falangy. Vidíme, jestli tady ta schopnost by jim potom reálně nějak pomůže. Tady to jsou ty královští Spartany, kteří teďka poznají to, jestli jsou dostatečně dobří na to, aby porazili tyhle ty pretoriány a případně i tu jízdu. Tam se ten legatus do toho boje nezapojí. Tak, my to trošku zrychlíme. V předchozích verzích by, protože tady ta jednotka by vydržela dlouho, tak by nevydržela všechno. A těm pretoriánům by celku rychle podlehla. Uvidíme, jak to bude teď. Tak, Spartani hodili pila, ale to se nesmí příliš velkým.
Tak zatím je to, jako kdyby se mi narazily dvě kovadliny. Tak uvidíme. Tak Lega tu zatím drží zpátky, což je dobře. Pretoriani 153. A Spartiani 153. No, to je pěkný výsledek. Vidíme, jak to bude dál. To 147, 152, jo. Takže to vypadá, že tady šlo o nějaký ten útok, o tu první stage, kterou já mám 28 bonus. A oni mají 19, no, takže ty Spartiani, pro ty Spartiany je výhodnější nějak zautočit. Je to takový malý vlastnost. No, formace, pozbuzení, disciplinování. A tohle to jsem možná mohl použít, tohle to je schopnost, která vám pomůže, když na vás útočí a vy přitom nezautočíte, tak máte výhodu proti jeho útoku. Umíte se připravit na jeho steč. 147 proti 127. To vypadá, že Spartiani dlouhodobějším boji proti stejně drahý jednotce přibližně prohrajou. Yes, tak se nějakou hluku. A časem bude hrát nějaký význam i to, že Spartiani a zatím ty jednotky jsou podobně unavení. Legatus tady všechno z dálky pozoruje. Právě chtěl si to věci vložit. Jako otázka je, jak to bylo ve skutečnosti? No, my s klukama občas šermujeme, respektive každý týden. Máme kopí, máme kulatý štíty s takovýmhle držením, máme římský štíty s takovýmhle držením, které vidíte, máme gladiusy. A pravda je, pokud ten člověk, který má ten krátký meč, bojuje proti kopí, a pokud to aspoň trošku umí a namáčkne se na toho člověka s kopím, tak má velkou výhodu. Otázka je, kdybychom měli takhle z několik řad kopí, který se jeden druhýho kryjou a umějí spolupracovat v tom boji, jak by to vypadalo? Jestli by ti z druhé řady nemohli dobře podporovat i z první řady, aby se na něj ten pretoria nemohl natlačit. Ten s tím krátkým mečem musí skutečně v podstatě tělo na tělo. Tak ten z ty štíty fungovaly, že ten Říman se natlačil až úplně k vám, pokud zabodl ten meč někam pod ledviny. To s tím kopím, to není taková sranda se trefit. Kopíme, jak kdy stal. Spartian, dá. 81 125, takže to vypadá, že ten boj je docela podobný tomu, co bylo i dřív. Akorát trvá mnohem díl. Dokonce pretoriáni umí unavený v současné době a jsou unavený umí proto, protože tady použil tu hloupou vlastnost. Což se mě nehodilo prostě. To je vlastnost, která vám umožní třeba dohnat jízdu, která už je unavená a tak dále a to se hodí proti jízdě, ne proti pretoriánu, když jste v boji. Tak tady jen si všimněte těchto těch diamantů. Oranžový znamená, že už je něco v nepořádku. Zelená znamená, že jsou v pohodě. Když je tam červená, znamená to, že za chvilku začnou utíkat. Když to takhle půjde dál. A hlavně kvůli tomu, že mám.
Aha, oni mě snížili morálku ještě pretoriální. Já mám základní morálku 75, oni mají 70 a jedna mě. Tak hlavně kvůli tomu, nejspíš mi Spartani dostojí svýmu závazku, že se vrátí domů buď to se štítem nebo na štítu, což slíbili maminkám předtím, než šli do boje. A budou bojovat možná do posledního muže, to ještě uvidíme, jestli dostojí svým slibu. Že páni už teď je proti ním dvojnásobná přesila. Tak se mi dal Race Banner, což znamená, že jim to zvedne na chvilku morálku. No ale ten boj už trvá nějakou dobu. Jak dlouho už to trvá? 9 minut, to možný. S tím, že jsem to urychlil. No každopádně v tomhletom novém patchi by měly být ty boje delší. Jednotky měly díl vydržet jak morálkou, tak i zdravím a brněním. Takže je větší možnost potom třeba, kdybyste měli víc jednotek, točit takhle ze zadu a ty liney prostě proti sobě budou stát dlouho. I boje jízd budou trvat díl. A takže když s jízdou budete bojovat někde na křídlech a tady, tak ty jednotky, které máte tady v boji a budete je mít uvolněný, tak budou moc dostat k těm nákopinícům, mít větší šanci zasáhnout do toho boje jízdy, a protože v minulých pečích ty boje jízdy, pokud jste měli lepší jízdu než váš oponent, tak trvaly tak krátce, že ty kopí tam třeba ani nebyly schopni doběhnout nějak rozumně, ale teď už to tak není. A koukejte, Spartani už jenom 33 ztratili pro 4/5 jednotky, ještě pořád drží. Nespíš budou fakt opravdu bojovat dokonce, i když tady už mají červenou, koukejte, to znamená, že už, už začínají panikaři a já nemám, jakým způsobem je teďka zase jim to nějak rozmluvit. Myslím si, že to asi udělají skutečně tu nejrozumnější věc a začnou utíkat. Nicméně porazili, no ne porazili, ale dali těm pretoriánům taky co proto. Že 132 ku 73. Není to takový rozdíl, nejspíš, aspoň tak mně to přijde jako oproti minulým pečům. Ale hopliti rozhodně držej díl a to bude jejich hlavní výhoda. A vy budete moct mezi tím dělat manévry a napadat nepřítele z boku nebo ze zadu. Tak jo, tak to bylo video, které mělo ukázat, jak to bude v novém patchi. On se to ještě může změnit, ale takhle to nejspíš bude nastavený, takže se na to připravte. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, nebo si napište můj kanál. A HRBX se pro teď odhlašuje.